Po dlouhodobě zdravím všechny mé diváky a dneska bych vám rád povídal o svých nových zkušenostech s pecí a o peci 2.1, kterou jsem si postavil. A nebudu vás napínat, rovnou si ukážeme, co jsem si odlil. Vypadá to nějak takto, je to taková žárovka s bleskem. A takže tak to dopadlo odlitek a myslím si, že je to docela posun. Když si vezmeme v potaz, že toto byl můj první odlitek v peci 1.0 a to byla vlastně oblouková pec a dostal jsem se sem, tak si myslím, že to má nějaký smysl, to lití a že se někam posouvám. Nejlepší playbatem je zatím stále toto, který jste viděli v minulém videu, tak to je vybroušený tady flexou. Ach, nebudu to zdržovat a jdeme se podívat, co jsem upravil. Takže mám tady stůl za sebou, na které mám spoustu věcí a pár dní dokonce souvisí s pecí. Takže ten hlavní upgrade spočíval v tom, že jsem pec přestavil z benzínu na plyn a to jsem udělal tak, že jsem si vyrobil tento hořák. Hořák je tak nějak sjednocení více konstrukcí, které jsem viděl na YouTube a různě na internetu. A ten princip celý je ten, že tady takto fouká plyn z hadice, pákou se reguluje jeho proud a ten plyn fouká přes trysku směrem tady do této hubice. Tady pak jakoby je pasivní přisávání vzduchu, které funguje tak, že jak tady proudí plyn velmi malou tryskou, tak sebou tahá vzduch a toto množství já můžu regulovat tím, že tady přivírám klapky. Takže takhle mám úplně minimální vzduch, takhle je to v podstatě utěsněné. Tady si takto zatočím šroubem, zatáhnu šroubem. No a teďka se bude dít to, kdybych to měl zapnutý, že tady z toho půjde takový velký žlutý plamen, který všichni dobře známe, například u zapalovačů. A když bych ten vzduch úplně otevřel, tak tady bude takový modrý ostrý plamen, kterému se říká pocit tuškový plamen. A ten má mnohem vyšší teplotu. Takže tady tímto se dá jakoby určitým způsobem ostřit ten plamen a nastavovat. A taky regulovat výkon. Bohužel nám teda video ze samotné tavby, protože jsem poprvé v životě pracoval s plynem. A měl jsem teda docela nervy v kýblu, mě to nevybouchlo a tak. Takže teda bylo to úplně v pohodě, nebylo to tak nebezpečné, jak jsem se bál. Ale teda video nemám. Abych to nějak tak uvedl, co je tady k tomu potřeba, tak jsou to takové všelijaké kousky trubek, tady je takové téčko, tady je pak pozinková trubka. Jinak pozink není úplně dobrý, protože jak se zahřívá, tak se z něj odpařuje a přijde to jedovatý. A tady pak jsou takové kousíčky, které jsem vlastně koupil z Mosazy, je to šíleně drahý. Když si odmyslím hadici a vezmu jenom tohle, tak mě to vyšlo asi na 400, včetně páky. A důležitá věc je tady ještě taková teflonová páska, že to se musí odizolovat všechno. Protože samotný závod vám ten plyn bude propouštět, takže tady se vždycky musí, tady je to trošku vidět u toho ventilu, tady se vždycky musí dát teflonová páska, která jakoby odizoluje ten závit, aby plyn neutíkal bokem a šel jenom tam, kam má, to znamená trubkou směrem dopředu. Tady jsem pak navařil takový kousíček, ve kterém tam drží svářická kontaktní špička, která má malou dírku prostřed a tou tam vlastně jde plyn směrem do hořáku. Tady jsem pak ještě vytvořil takový mechanismus s klapkama. Když jsem tady navařil to, tady jsem navařil dlouhou matku a do ní jsem vyřezal závit a šroubem můžu regulovat, aby to zůstalo v dané poloze. A tady jsou pak věkové klapky takhle, takže tím se dá tady ovládat přítok vzduchu, když tady povolím, abych mohl s klapkama volně manipulovat. Pak teda, když si vezmeme, že mám plynovou lahev, kterou tady teďka nemám, ta je skladovaná někde jinde, tak k ní je tady samozřejmě potřeba takovýto ventil, který reguluje přístup plynu. Pak je tam potřeba redukční ventil, který tam dává daný tlak, tady tento je dvoubarový, takže ten mě tady udrží ve 2 bary maximálně. Jenom problém je, že opravdu všechno je to strašně drahý, já jsem ještě koupil nějaký grillovací set k tomu a ke grillům stačí 29 milibarů, takže jsem si koupil tady tento ventil na 29 milibarů, což ten hořák vůbec neutáhl, takže jsem pak ještě musel koupit tady ten dvoubarovej. Pak teda samozřejmě flaška je zalohovaná a ta náplň stojí ve 2 kilový asi 100 korun. Takže to až tak strašný není, ale 500 korun za lahev to už je trošku horší. Takže to je jen takový rozpočet nějaký a takový věci. A ten celý důvod, proč jsem pec předělával na plyn, tak není ani tak, že by to na benzín nefungovalo, to právě fungovalo moc dobře. Ale ten problém byl ten, že jsem musel řešit vždycky spoustu věcí. Že když tady takto vezmu ten benzínový hořák, tak já jsem musel vyřešit tady horkovzdušku, pak jsem do ní musel vyřešit ještě prodlužku a elektriku, aby měla z čeho žít. Pak jsem musel přelít benzín do flašky, napojit tady hadici. A ještě to celý nějak ukotvit, aby to drželo, takže... Ach, další věc, která byla nutná, tak bylo, že jsem v peci topil dřevem, aby jsem benzín měl vždycky od čeho chytit. No a to už mě přestalo bavit a chtěl jsem to zjednodušit. A tak jsem se rozhodl, že prostě si vezmu tento hořák a vlastně sání vzduchu mám pasivní, takže elektrika úplně odpadá. Pak tady mám teda pouze plyn a vzduch, který řeším. A jinak teda elektrika odpadá, pak topení dřevem v peci odpadá, to se jednou zapálí a už to hoří. A takže tavení se tím výrazně zjednoduší. Takže to byl ten hlavní důvod, proč jsem tady pec předělal z benzínu na plyn. Ach, musím říct, že to funguje dobře. Další pozitivum proti benzínové peci je, že jsem konečně mohl použít tady toto víčko a pec s ním nezasínal a fungoval.
jak je předtím ta benz hasínala s tím víčkem, když jela na benzín, tak ten důvod nebyl ten, že by tam byl otvor moc vysoko, jak jste psali v komentářích, ale ten důvod byl ten, že ona se udusila, že vlastně ty spaliny nemohly dostatečně odcházet touto dírou a tím pádem se tam hromadili a nemohlo tam mít kyslík, který by hořel s tím benzínem společně. To mi říkal odborník na PC, tady toto. Teď bych se tedy zmínil o samotném lití, to jsem použil takzvanou metodu o lití na ztracený polystyren. A teďka už bych se dostal do další věci, kterou mám na stole, a to je tady tato tavící řezačka polystyrenu. Teď jsem tady trošku přeorientoval úhel kamery a celá věda této řezačky je v tom, že zde je odporový drátek, který se nahřívá. Takže já tam takto kachličku s dírou. Dělal jsem to, když jsem se učil svařovat, takže ten rám vypadá tak, jak vypadá. Tady je vlastně pod ní jedna svorka, která drží odporový drát. Ach, toto je dřevěná konstrukce. A tady je pak druhá svorka, která taky drží odporový drát. Tady ještě napínák. Takže to, co já dělám vždycky, tak je, že tady takto šroubuji matku. Samozřejmě by byla lepší křídlovka, aby se líp šroubovala. A tím docílím toho, že drát napnu, protože on samozřejmě, když se zahřeje, tak se trošku ještě napne. A tady ta poručina to právě je schopná nějakým způsobem vyrovnat to pnutí. Aby byl drát pořád napnutý, neřezal na křivo. Jinak doporučuju to napájet ze zdroje proudu. Ten důvod je takový, že při různým napětí se různě dlouhý drát bude chovat různě a bude topit různým způsobem. Ale na zdroj proudu, tak tady, když mám danou tloušťku drátu, tak tam je jedno, jak bude dlouhej. A prostě když budu udržovat daný proud, napětí si bude lítat podle potřeby, tak ten drát bude vždycky topit stejně. Takže já si tady zapnu zdroj, proud mám nulový. A já jsem si vyzkoušel, že na polystyren je optimální tak 3 ampéry. Je to drát z mikrovlnky z grillu, takže je docela tlustý. A teďka si nastavím proud na 3 ampéry. Tak ještě trošku můžem napnout. No a teďka se tady prostě z polystyrenu vyřízne, co je potřeba. Takže já jsem se jak to dal tu žárovku a tak to jsem ji hezky vytavil. Tak vidíte, že řez je hladký, že polystyren se nedrolí po kuličkách, ale postupně ho to zatavuje, takže tak to vypadá teďka řez, který jsem udělal. Už nebudu teďka vyřezávat celou žárovku, ale tady můžeme takto vidět, jak to hezky kopíruje tvar žárovky. No a potom jsem si vyrobil takovýto rámeček. S rámečkem jsem udělal to, že jsem si takto dal dno. Na dno jsem dal polystyren. A zasypal jsem to dětským pískem. Následně jsem tady na formu dal takto víko. Přilepil jsem to duct tapeou a otočil. Potom jsem si teda rozstavil hliník a nalil jsem ho na ten polystyren. Takže samozřejmě polystyren, když se přijde do styku s teplem, tak se smrští a hliník pak může zaujmout jeho prostor. To si můžeme ukázat na zapíku takto, tady vlastně jak to přiblížím k plamení. Tak to stejně se stane i před rozstaveným hliníkem. To hliníku jsem tam nalil celý kelímek, takže pak ještě žárovka měla takový přesah, je obrovský, který jsem ještě musel postupně odřezat a odbrousit. Nicméně výsledek dopadl takto a já jsem s ním spokojený. Takže to bylo takové spíš povídací video, opravdu těch záznamů moc není, záznam je jenom jak vytvářím tu formu a to ještě takový kostrbatý, tak já doufám, že vám to aspoň něco dalo, že jste se něco nového dozvěděli a že někoho inspiruju k lití.